jsou interpelace zastupitelů na zastupitele. Takže první, kdo tady je, tak od paní Hovorkové směrem na mě a vy to čtete směrem ke mně. Jestli chcete, jinak to můžu přečíst, je to na vás. Ne, v pořádku, já bych ráda komentovala. Takže, můj dotaz se týká Facebooku městské části Praha 11. Já jsem dlouhodobě nespokojená s tím, jakým způsobem je v podstatě ze strany městské části komunikováno jak vůči zastupitelům, tak vůči občanům. Jedním z těch komunikačních kanálů, který podle mě nefunguje dobře, i Facebook městské části. Konkrétně mám pocit, že obzvláště během koronavirové krize to bylo vidět, jelikož se tam objevaly příspěvky typu, že bude možná mrznout nebo foukat, nebo že policisté a hasiči tančí a řada z těch příspěvků je naprosto nesmyslných, jako například ten, kvůli opravě metra Opatov mají být přesunuty autobusy z terminálu Hájek k modré škole. Jsou tam překlepy, jsou tam pravopisné chyby, jeden den je publikováno 15 příspěvků, jiný není publikován žádný a tak dál. A problém je i s fotografiemi, kdy jsou třeba uveřejňování fotografie dárců z roušek, kde není zachováno. Pani Horko, já se omlouvám, vy máte ano, položit dotaz. Ano, já ho Ne, vy teď říkáte nějaká fakta a váš názor. To má být dotaz, odpověď. Tak prosím se tázejte, děkuji. Takže vzhledem k tomu, jakým způsobem Facebook městské části vypadá, my jsme položili několikrát dotaz na to, kdo Facebook městské části spravuje. Takže já se ptám tímto tady v rámci interpelace, kdo počil pan Lev, že se vám něco nelíbí, podejte si interpelaci. Kdo konkrétně spravuje Facebook městské části, kdo za to nese hlavní zodpovědnost, kdo píše a publikuje články, kdo píše komentáře v diskuzi, kdo uděluje občanům bany za to, že se mu nelíbí, jak přispívají do diskuze, proč se jednotlivé osoby pod tyto příspěvky nepodepisují, jestli existuje nějaký publikační plán pro Facebook městské části, protože podle toho, jak to funguje, to nevypadá, jestli nějaký manuál pro jejich zprávu, jako komu udělit ban a tak podobně, a pokud tyto materiály existují, tak pak následně prosím o jejich zaslání, tak prosím o odpověď ústně. Tak, konkrétní pracovníci. Tak jsou to konkrétní pracovníci oddělení prostých z veřejností, jejich jména jsou na webové stránce městské části. Kdo z nich má odpovědnost, vedoucí oddělení je Eva Tichá, kdo z nich píše a publikuje články, jedná se o kombinace, to znamená, že tohle je odpovědnost Evy Tiché, konkrétně píšou to, mezi sebou se dohodnou, kdo co napíše v rámci jejich porad, kdo z nich píše komentáře, primárně je to paní Doležalová, ale vzájemně se zastupují, takže opět mohou to být všichni členové tiskového oddělení a oddělení prostých z veřejností. Kdo z nich uděluje bany, na to neumím odpovědět, protože já o tom nevím, že by někdo uděloval bany. Proč se jednotlivé osoby nepodepisují pro své příspěvky, zatím to nebylo zvykem. Existuje nějaký publikační plán pro Facebook. Existuje teď v návrhu, jak budeme propagovat příspěvky, ale že by byl vyložený publikační plán, tak je plán pro, řekněme, celý týden, to má mediální plán, co kde budeme, jakým způsobem prezentovat, takže můžeme to považovat, že to je součástí. Existuje nějaký manuál pro zprávu, čistě jako, že ten bude dělat to a pak tamten, to nemáme. A pokud ano, tak prosím o zaslání. Ten manuál není, takže není co zaslat. Tak chcete nějaký dotaz ještě doplňkový? Já bych se nám ráda ujistila, jestli chápu dobře, že všichni zaměstnanci oddělení prostých z veřejností a tiskového oddělení tedy mají právo spravovat Facebook městské části a aktivně tak dělají? Nevím, jestli úplně všichni, ale ti, kteří jsou pod tím PR oddělením, tak po dohodě s vedoucí paní Tichou mohou mít. Samozřejmě jsem ještě vynechal, nebo ona je součástí toho týmu, Anička Kočicová, naše tisková, ta má také přístup. Jestli chcete jména, tak prosím, asi bych vám je zaslal písemně teda do pondělí, to myslím, že zvládneme. Jo, dobře. Tak pojďme k dalšímu. Paní Šafránková se ptá,
mě ohledně výtahu, tak můžu to přečíst, jo, aspoň se dostane na víc těch dotazů. Jak to vypadá s výstavbou dvou kusů ekovačních výtahů se záložním zdrojem do objektu bezbariérových bytů Betýrkova 1950-52? Platí, že letos bude ten projekt realizován, nemám jinou informaci, že by to někdo zastavil a myslím si, že to je plánováno nějak na léto. Takže teďka řeknu, v nejbližším asi dvou, třech měsících by to mělo být. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli už bylo to výběrové řízení, nebo jak to vůbec je, protože ty výtahy jsou skutečně už na hraně. Bohužel se nemám teď koho zeptat, protože tady nikdo z OSEMO není. Petr to ví, tak prosím Petra. Pokud jsem byl dobře informován, tak konečně už vydal odbor výstavby nějaké povolení, takže teď se chystá vypsání toho výběrového řízení. Čekalo se na verdikt odboru výstavby, protože ten tvrdil, že tam je potřeba stavební povolení. Trvalo to hodně dlouho. Ale teď už by to opravdu mělo jet rychle a pokud nebudou žádné překážky, tak do konce léta by to bylo být. Takže počítáme letos, že se to dokončí.